Vážení rodiče, milí deváťáci, zdravím vás z areálu Střední průmyslové školy v Jedovnicích. Konkrétně stojím na nově vybudovaném sportovním hřišti. A rád bych vám představil naši aktuální nabídku studijních oborů. Blíží se totiž doba, kdy se budete rozhodovat, kudy povede vaše další cesta životem a na kterou střední školu podáte své přihlášky. Průmyslovka v Jedovnicích je odborná škola s vlastním ubytovacím zařízením i školní jídelnou a nabízí ke studiu dva atraktivní technické obory – strojírenství a informační technologie. Oba obory jsou čtyřleté, studují se v denní formě a jsou zakončeny maturitní zkouškou. Součástí areálu je naše chlouba – skvělá sportovní hala. První obor – strojírenství. Tento obor si zaslouží vaši pozornost. Ukazuje krásu strojírenství a nabízí vynikající uplatnění na trhu práce. Chcete-li být konstruktérem, technologem, programátorem CNC strojů či třeba mistrem ve výrobě, zvolte tento obor. Jsme na vás připraveni a stále pracujeme na co nejlepším vybavení. Nově se setkáte s moderní 3D laboratoří, kde na vás čeká 3D skener, sestava 3D tiskáren a špičkové měřící přístroje. K tomu si přidejte zkušené a zapálené učitele a dveře do světa strojírenství jsou otevřené. Druhý obor – informační technologie. Dnešní svět je těsně propojen s IT technologiemi. Vlastně si ani neumíme představit život bez počítačů a internetu. Jak to všechno funguje, se snaží odkrýt obsahová náplň našeho druhého oboru. A ta je velmi pestrá. Chceme nenásilnou formou přimět žáky, aby objevili něco víc než hraní her a bezduché surfování na netu. Smysluplnější je přece naučit se pracovat v grafickém programu, rozpohybovat robota, vytvářet vlastní webové stránky, sestavit funkční elektrický obvod, pracovat s kamerou, stříhat video a mohl bych takto pokračovat dál. Být úspěšným ajťákem není zadarmo, ale věřte, že vložené úsilí se vám násobně vrátí. Vždyť IT specialista je jedna z nejžádanějších pracovních pozicí. Milí žáci 9. ročníku, pojďte studovat do Jedovnic a uvidíte, že i vzdělávání může být zábavné. Zdobí nás tradice, zkušenost, odbornost a uplatnitelnost. K tomu si přidejte rodinnou atmosféru, individuální přístup a klidné přírodní prostředí. Zjistíte, že průmyslovka v Jedovnicích je vaše dobrá volba. Bližší informace na www.spsjedovnice.cz. Těšíme se na setkání s vámi při dnech otevřených dveří a na veletrzích školního vzdělávání. Na viděnou.